Jirek Místek, letos slaví 750 let a k té příležitosti pořádáme Street Art Festival United Colors. Právě proběhla jeho druhá etapa a za mnou vidíte stěnu, kterou malovali dva street artisté z Vídně, říkají si Skrill a Ruin. Děkujeme Frýdku Místku, že podporuje tady tyhlete akce. And it comes to two to the three and four. Then I got the beat I have in store. Abych Frýdek vypadal zase něco líp. A děkujeme partnerům, díky kterým tato akce mohla proběhnout. Především firmě Head, která nám dala podkladové barvy pro vznik tady těchto maleb. Přijďte se pojít do Frýdku, jak vypadá pořádný street art, anebo se stavte na další etapu, o které přineseme více informací už brzo. Frýdek žije, díky moc a mějte se super. Jo, maloval, je to fakt jako, můžeme jako my mladí lidé si třeba fakt jako zkusit, co to vlastně obnáší, nebo jak můžeme tvořit, nebo a ne jak si všichni myslí, že prostě je to jenom ničíte, je to vandalismus, ale vypadá to prostě i pro někdy nějaké obce to podporovali, tak si myslím, že to bylo i velký rozvoj pro ně, než kdyby na to, že to je vandalismus a takové. Aha, super, díky moc, mějte se kusit. Ahoj.